Ideální potomstvo vzejde z nejlepších mužů a žen. Eugenika mobilizuje vědecké poznatky, ale zároveň je to politický nebo sociální projekt. Kontroverzní idea, která byla v historii vícekrát zneužita. Zarážející je snaha definovat tuto populaci, která je experimentálním polem, laboratorní populací, populací pokusných králíků. Zlověstná eugenika. Ve čtvrtek ve 21.35 na CS History.